zvučí, ale uvnitř je totální ticho a žene to. Je to a je to takový pocit, který jsem nikdy předtím neměla. Bylo to absolutně nový. To, že byla tichá mysl a ten pocit byl tak nový, tak zvláštní, tak krásný. Tak jako lehce, až mi přijde. No. Takový fakt zvláštní, no. A já jsem ale věděla, že to je něco speciálního, že to je něco úžasného a skvělého. A protože jsem s tím jakoby zůstávala a věděla jsem, že to nemůžu ovlivnit, že to přichází a odchází, jak se mu zachce. Jo? A že když jsem to chtěla jít zpátky, chtěla jsem to uchopit, přidržet si to, tak to zmizelo. Jo? A to ta osobnost vlastně, jakoby chtěla spoutat tu pravdu vlastně, to, co jsme. A to jsem tenkrát ještě nevěděla, ale tím, že jsem vytrvala a opravdu hodiny a hodiny se dívala dovnitř a zůstávala s tím pocitem, pozorovala ty myšlenky, tak to ticho, já tomu říkám jaký hlasitý ticho, jakoby přicházelo pořád častěji a častěji. Až pak jsem najednou pochopila, že to jsem vlastně já, že to ticho, to, ten úžasný, ta blaženost, ta tichá, radostná blaženost je vlastně ta moje podstata, naše podstata. A pak už to bylo, pak už se to všechno otvíralo, začalo se chápat, jak to všechno funguje v tom projemeném světě. A že to nejpodstatnější skutečně je jít jako dovnitř, protože když zavřeš oči a jdeš do toho nitra, tak tam vlastně nic není. Ale paradoxně, když vydržíš a prozkoumáš tu prázdnotu, která tam je, tak zjistíš, že je naplněná něčím posvátným. Radostným. Jo? Něčím prostě, co je ta podstata. To je nádherný prostě. Takže se nemůžeš splít, to poznáš prostě. Může ti to přijít nový, můžeš jako... Ta mysl samozřejmě pochybuje. To je její práce. Proto jí nesmíme věřit. Ta mysl pochybuje. Je to ono? Je to správně? Ale když je to tady u toho srdce a tím srdcem to prostě poznáš. Tím srdcem to vycítíš vlastně. Vycítíš to tím srdcem. A vlastně ta pravda nelze pochopit. Nemůžeš o ní mluvit, nemůžeš o ní polemizovat. To můžeš jenom cítit. Jenom cítit. Jo? Nejsou to emoce. Je to cit, je to, no to cítění. A emoce a cítění je... Jo. Jiný, je to rozdílný. Je to fakt úplně něco jiného, než třeba, nevím, že já jsem si aj myslela, že tu lásku, co cítím třeba k muži nebo k dětem a tak, tak jako, že je to ono. Mm-hmm. A až teď to začínám jako poznávat. Ano. A že nemusím, že vlastně ani jim tu lásku jako nemusím dávat, ono to tak nějak jako... Ta lidská láska je ohraničená, kdežto ta, to, co jsme, je taky láska, že je láska. Mm-hmm. A ta láska je neohraničená a o tom to je, že je tak nesmírná prostě. A je tím, že normálně lidská láska, to je totéž, ale lidská láska je ohraničena těmi dogmaty, jak by to mělo být a tak. To je moje a tohle už není moje, to už mluvat nemusím. Jo? Tím je to ohraničený ta láska, ale ta energie vlastně je jedna jediná. A tím, že pocítíš vlastně sama sebe, tu energii té lásky, tak pocítíš vlastně tu rozlehlost, tu nekonečnost, tu věčnost toho. A to je ono, no. Děkuji.